Petře, přestože jsme neudrželi dvoubrankové vedení, tak dvou bodů si vážíte. Jaké jsou pocity? Hovoříme zhruba 20 minut po zápase, po nervy drásajícím utkání. Tak teď určitě pozitivní. A jak to řekl, jsme neudrželi 2-0, což je obrovská chyba, ale nakonec jsme vydřeli dva body se štěstím a to je pro nás důležitý. Nejprve pojďme po tom vedení 2-0. Bylo to tak, jak jste si představovali, jak jste si třeba namalovali, že třeba Litvínov hrál a vy jste hráli? Nemyslím, že jsme to takhle malovali, ale to bylo to, co jsme chtěli, 2-0 v půlce zápasu. Já nevím, kolikátá minuta to byla, ale to bylo přesně to, co jsme chtěli, pak jsme přestali hrát. Pojďme do toho litvínovského vyrovnání, co tam bylo špatně podle tebe? Zatím nechme tu poslední minutu, protože na to se zeptám posléze. Tam jsme nějak dva prolítli v rohu a Kuba to dával křižnou před bránu, do prázdný brány, chyba prostě. Když to bylo 2-2 a blížil se ten závěr, byly pokyny udržet ten jistý bod, nebo jste se tlačili a chtěli jste získat 3? Tak v tom konci asi jsme měli v hlavách hlavně udržet ten bod, jo, a jít do prodloužení. V jak těžké situaci jste byli, když jste inkasovali ten gol na 2-3? Navíc jste neměli timeout, protože de facto vy jste to museli vyřešit na ledě, tu situaci, protože asi nešlo se ani o ničem radit. A ono možná lepší, že ten time už nebyl, že jsme to nezdržovali, vylítli jsme na to, oni taky neměli často moc postavit, poradit se, co jak zahrát, takže možná to, že to bylo lepší pro nás. 15 sekund do konce, Buly v obraně, tak popiš až do toho času 57,1 nebo já už nevím, kolik to bylo. Tak my jsme si jenom řekli, že to rychle dostaneme k ním a pak se uvidí, co, tak nevím, tam Tyler vyhrál Buly. Štany to myslím nastřelil, dojel to dokonce a čipnul to před bránu, to je to nejdůležitější, co udělal. Přijet a plácnout, bylo to, byl jsi v takové situaci? Jo, tak já jsem viděl, že to je před bránu, že ten hráč to nestíhá, tak jsem do toho najel a jenom jsem to vystřelil podle něj. V prodloužení tam to bylo zkrátka až do toho času, kdy byl Tomáš Marcinko vyloučen. Jak těžké to byly chvíle, protože i tam se vlastně rozhodoval ten zápas, protože Litvínov třeba prokázal, že má velmi dobré přesilovky. No, tak samozřejmě, tam jsme mohli o to bude přijít, ale já tohle teď komentovat už nějak neto, já jsem rád, že jsme uhráli dva body a víc bych už k tomu neříkal. Po dnešku jsou dvě věci jasné, zvýšili jsme náskok na Litvínov na 3 body a hlavně, ať to dopadne v Litvínově, jakkoliv máme s ním pozitivní bilanci. Je to asi to, co teďka nejvíce rezonuje kabinou, že tohle jste vlastně, tenhle ten balvan jste teďka vlastně přešli. Přesně tak, my se to teď musíme uhrát sami a je to na nás.